Městská policie Praha. Prosím vás, já bych chtěl oznámit, že se po Karlově mostě projíždí nějaký osobní auto. Bílé. Po Karlově mostě, jo? Na starý město, na staré město. Na starý město, dobře, pošlu tam hlídku, ano? Díky, děkuji, na shledanou. 90 na stranu. Na příjmu. Můžete zajít do Platnerství, můžete tam podívat někde, zda je tam nějaký hotel, někde toho, tak prostě v té řadě, jestli bude naparkovaná bílá Audina, registrační značka bude asi mi to zjistit. Je to třídveřák, myslím, že to je no, tak ty kameře to neblbě vidět, rozhodně česká to není. Nebo to, že tenhle ten řidič projel před chvíli celý Karlův most a jel dál. 90 a 90 už ho mám. Kde parkuješ? Hele, Platnerská 13 proti.